LPS otvírá novou cukrárnu. No, dneska otevírám už brzy, aby mi tam přišel hodně zákazníků. Co to má znamenat? Co je toto? Co to tady dělá? Dneska jdu brzy, aby mi přišel hodně zákazníků. Ahoj. Ahoj. Ta restaurace je tvoje? No jasně, že je moje. A ta cukrárna je tvoje, viď? Ano, je. A co tohle má znamenat? Čau, ségra, neruším vás u něčeho? Ne. Jenom, že tady ta se mi nastěhovala na barák bez dovolení. Cože? Nová cukrárna, můžeš mi něco přivat? Prosím. Ale, u tebe si dám rybu každý den. Prosím, už tak dlouho jsem na cukránu čekala. No jasně. A co by si spřála? Promiň, Mio. Prosím jednu zmrzlinu. Dobré. Jenom na mě, prosím, nespěchejte. Tady máte dvě. Ale já jsem chtěla jenom jednu. Jednu máte zadarmo, ale jestli ji nechcete... Chci! Ty by si někdy taky mohla dát rybu zadarmo. Čau, Mio. Hele, tak se zbal a odejdi. Tady to je moje restaurace. A vždycky tady byla. Ne, tady je moje cukrárna. Ukradla si mi zákazníka. A ty zase místo. Hele, byla jsem tu první. No a co jako? Hele, nejsi ty milá. Hele, co se na mě tak štveš? Proč jsi mi neřekla, že tu budeš? Čau, holky. Neboj se do toho, ty zlatko. Hele, to není zlatka. Ale prosím tě. A odkud to víš? Holky. Hele, ty mi nebudeš chrát zákaznici. Já? Holky! Jste kočky, ne? Nejste kočka, pes. Tak proč se tady tak hádáte, pane bože? A o čem se tu vlastně hádáte vy dvě? To by mě pěkně zajímalo. No ona jako si postaví pod moji cukrárnu restauraci. To není pravda. Já jsem tu restauraci tam už měla dávno. Ty jsi na ní dal tu cukránu. Hele, holky, buďte prosím vás ticho. Dostala jsem super nápad. Hele, když nechcete být nad sebou, tak proč nechcete být pod sebou? Já jsem pod ní. Myslím jako vedle sebe. A ten stůl se židlemi byste měli dohromady. A platili byste nájem pozemku obě dvě. Aspoň byste to měli obě levnější. Na tom něco bude. Jo. Díky, zlatko. Ano. Tak přece jen se jmenuje Zlatka. Jo. Co nás to napadlo? Jsme obě kočky. No tak to jdeme přestavit teda. Jdeš mi pomoct? Jasně. Jednu hodinu později.
teď to je o mnohem lepší. A víš ty, co máš úplnou pravdu? Bude to super mít kámošku vedle. Když bude mít někdo na oběd, tak si přijde ke mně. A když bude mít někdo chuť odpoledne, tak si přijde na zmrzku nebo na nějaký dortíček. Co kdyby jsme šli do té nový hospůdky o očíčka? No tak jo, to je super nápad. Tak jdem. Tak jo. Čau holky. Ahoj. Ahoj. Tak konečně spolu vycházíte? Ano. Ta zmrzlina dvě zmrzliny byly moc dobrý. To je dobře. My teď jsme kámošky. Jo. Jo, všichni jsme tři jsme z kočky. A kdo jsi vlastně ty? Já jsem jedna sestra. Aha, ty jsi Mia? Ano, já jsem Mia. A ty? Sugar Splinks. Těší mě. Mhm. A jsme kamarádky. Nejlepší. Hele, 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 co ty tady zamlouváš? No já tady nic nezamlouvám. Vy jste si ty restaurace dali vedle sebe? No není to super nápad? Jo. No asi jo, tak ahoj. Ahoj. Tak jdem. Jdeme jasně. A jakou máš radši barvu? Já prostě růžovou, to je úplně super. Konečně se spřátelili. Konec.